Dobrý večer. Já bych vás rád přivítal na večeru věnovaném encyklice papeže Františka Fratelli Tutti s podtitulem Encyklika o bratrství a sociálním přátelství, kterou podepsal na svátek svatého Františka loňského roku v Assisi. Naši hosté, když to vezmu zleva, Lukáš Nosek, islamolog, Josef Prokeš, kněz českobudějovické diecéze a Petr Štica, morální teolog. Tak. Už samotný název té encykliky Fratelli Tutti má podobně jako encyklika Laudato si přímý odkaz na svatého Františka z Assisi. Jedním z impulzů pro sepsání této encykliky byl dialog s velkým imámem mešity Al-Azhar v Káhiře, Ahmedem Al-Tajibem. I tam papež František zmiňuje určitý obraz návštěvy svatého Františka z Assisi u egyptského sultána. Můžeš nám, Lukáši, nějakým způsobem přiblížit vůbec ten dialog s velkým imámem Al-Azhar a deklarace o všelidském bratrství, která z něho vzešla? Nejprve dobrý večer, děkuju za pozvání. No, já myslím, že to je výborná otázka na začátek, protože se domnívám, že, nebo nejenom já, ale přesně to jsou kořeny této encykliky. Ten dialog těchto dvou mužů, papeže Františka a velkého imáma Ahmeda Tajiba, imáma Al-Azhar z Káhiry. Oni, mezi nima je v podstatě, můžeme říct, opravdu přátelství. Oni se viděli několikrát, telefonovali si několikrát. Velký imám byl ve Vatikánu, papež byl v Káhiře a stále probírají téma dialogu, mezináboženského dialogu, jak bojovat proti extrémům na té či oné straně. A jeden z těch takových prvních nejjasnějších kořenů nebo stop, který, nebo plodů toho dialogu, právě byla ta deklarace, respektive ten dokument o lidském bratrství, který oba podepsali v Abu Dhabi na začátku února 2019. Konec konců v té encyklice na začátku, v encyklice Fratelli Tutti, papež právě zmiňuje tento dokument. A dokonce bych řekl, že zatímco v Laudato si papež František odkazuje na tu inspiraci u Bartoloměje, patriarchy Konstantinopolského, tak v této encyklice odkazuje právě na Ahmada Tajiba. Komentátoři si všímají, že to je zřejmě první církevní dokument, který byl inspirován muslimem. A ten dokument o lidském bratrství je velmi krátký. Je krátký, když počet stran, zhruba 3 strany, a tito dva pánové si tam podepsali nebo vypsali tam celou řadu témat, subtémat, které se mezi jednotlivými náboženstvími zmiňují a objevují a které je nutno řešit a na kterým je nutno se sejít a dál hovořit a dál to někam vést. Lukáši, ty jsi zmiňoval tedy inspiraci papeže Františka, že je to možná poprvé, co se takhle inspiruje muslimem, ale mě by zajímalo, jak moc velká váha velký imám je. To znamená, jako jestli je to my nad tím nějak jako žasném, nebo nám to přijde zajímavé, ale jak to vnímá muslimský svět tohle? Tak velký imám je opravdu velká váha. Ne, teď konec humoru. On v podstatě pro sunnický islámský svět je pouhou jakousi morální autoritou. Není to žádné magistérium, není to žádná obdoba nějakého patriarchy nebo papeže.
něco takového. On je prostě v čele slovutné organizace Al-Azharu, tedy velké slavné mešity a u ní tedy vzniklé velké univerzity, která dneska dává možnost vzdělání ve všech možných oborech, už nejenom v těch náboženských. A jinými slovy, pro ten sunnický svět, jestliže Ahmad Tlaib něco řekne, tak to jakoby nic neznamená, ale má opravdu tu váhu jakožto organizace, jakožto autorita, ta morální. Je všude zván na všechny velký konference, na celou řadu setkání v muslimském světě, tak je zván právě jako jeden z těch velkých person sunnického světa. A takže z tohohle důvodu konec konců můžeme připomenout ten dokument o lidském bratrství, který tedy podepsali na začátku února 2019 tyto dva pánové. A on tam vlastně, Ahmad Tlaib, nemluví jako z pozice nějakého magisteria nebo z pozice nějakého příkazu. On tam mluví, jako on je ten hlasatel, ten první, kdo něco říká za ten muslimský svět, ale nemá to váhu nějakou zpětnou, nějakou právní a tak dále. A třeba teďka jako muslimský svět si toho všiml, že papež František píše, jako má to tam nějakou rezonanci? Tak já myslím, jak jsme se bavili na začátku, nevím, co z toho teda bylo slyšet nebo nebylo slyšet, ale už ten dokument o lidském bratrství měl obrovskou váhu. Spojené arabské emiráty se velmi zasloužili o to a chtěli to, aby právě tam to bylo podepsáno, aby tam něco takového vzniklo. A konec konců ty dvě verze oficiální, které vznikly, tak byla jedna arabská a ta se předala po diplomatických spojích a mostech do všech ambasád a do všech arabských a muslimských zemí. A co se týče Fratelli Tutti, tak pochopitelně ten odkaz nebo ta reakce v muslimském světě je. Protože zvlášť v Egyptě, kde svatého Františka velmi znají, velmi dobře vědí, že v roce tedy 1219 se setkal s sultánem Al-Malikem Al-Kamilem a připomínají si tuto skutečnost a jsou na to patřičně hrdí. A papež to zmiňuje na začátku té encykliky, takže odkazy, ohlasy jsou a zároveň tedy, nebo na několika úrovních, jednak úroveň, dejme tomu ta diplomatická, že se šíří ten text, zvlášť tedy v arabském jazyce, který už dneska vlastně všechny dokumenty magistéria jsou velmi rychle, briskně překládány do arabštiny, ale i ve fázi nebo na tom levelu, dejme tomu organizačním, to znamená nejrůznější konference a různý fóra islámsko-křesťanský, tak, který samozřejmě dneska jsou díky tomu té covidové situaci, hlavně v online prostoru, tak se na to odkazují. A pokud vím, tak například muslim Adnan Mukrani, což je sunita z Tuniska, který ovšem působí na tvé alma mater Gregoriáně i na mé alma mater Pizaji v Římě, tak připravuje knížku, která by měla vyjít zítra a kde by měl z muslimského pohledu okomentovat právě tu encykliku. Protože ten název Fratelli Tutti není odkaz jenom na svého tátu Františka, což samozřejmě v prvé řadě je, ale ten odkaz je velmi hluboký i do toho muslimského prostoru, protože bratrství je velmi silné téma v muslimském světě. Připomíná muslimské bratrstvo, že sice no tak jako není úplně, koho bychom mohli následovat a brát si za vzor, ale prostě ta konotace, že my jsme bratři v jedné víře, je v islámském světě obrovský. A jestliže papež, který nemá pro islám žádnou velkou váhu, ale jestliže napíše Fratelli Tutti, tak to něco jako znamená určitě. Myslím si, že se ještě dočkáme velkých reakcí, a to hlavně monografických, nějaké na vědeckém levelu. Jestli můžu? No. Tam vlastně na tom, jestli můžu navázat, tak mě tam přijde zase velmi zajímavé, že František pokračuje v tom svém stylu a má
odvahu nebo váhu, aby oslovoval celý svět. Nechce řešit problémy nějaké uzavřené skupinky katolické církve, ale říká, teďka dávám na stůl něco velkého, co se týká všech lidí dobré vůle a chci je skutečně jakoby oslovit. A třeba velmi zřetelně a zajímavě je to, když potom dá nějak před oči podobenství o tom milosrdném Samaritánu, tak jakoby tam říkal, teď vám budu vyprávět křesťanské podobenství, ale prosím, abyste si ho všimli i vy, kteří třeba nejste v křesťanské tradici. A to mi přijde i do toho našeho českého prostředí jako velmi zajímavé, že tam i z toho listu prostě dýchá ta ambice oslovit, inspirovat, nějakým jako zajímavým způsobem dát naději i do toho nekřesťanského světa. Já bych na to navázal, možná trošku z jiné perspektivy, ale myslím, že to bude opravdu vzdávat na to, co jste říkali. Některé komentáře nebo někteří komentátoři poukazují na styčné body mezi encyklikou Laudato Si a encyklikou Fratelli Tutti. Jeden z těch styčných bodů je, že je to encyklika, která je označena italským názvem, že začíná přímým odkazem na svatého Františka. Zároveň poukazuji ještě na jeden důležitý aspekt, že podobně jako v Laudato Si, tak stejně tak ve Fratelli Tutti hraje důležitou roli, zásadní roli dialog, včetně dialogu mezi náboženstvími. To znamená spolupráce, dialog, setkávání mezi náboženstvími jako důležitý aspekt na cestě ke spravedlivějšímu světu, ke spravedlivějšímu uspořádání, k větší lidskosti, k větší bratrskosti. Ale zase František, když už to takhle řekne, že jo, tak pro něj ten dialog není jenom nějaká taková jako vágní věc, ale mě tam třeba provokovalo, nebo jako pro mě bylo nějakým způsobem důležité, když on řekne dialog, myslím to, že když si jdu s tebou povídat, tak připouštím, že na tom, co říkáš, může být část pravdy. To mi přijde, že my možná někdy máme přece pocit, že jako církev víme, že v tomhle máme jasno, že tady z toho se neuhneme ani o centimetr, ale on tam jako přímo vyzývá k tomu, abychom se skutečně, nebo dialog začíná tím, že se zaposlouchám do toho, co říkáš a nechám ti možnost, jako to, že vyjadřuješ pravdu nějakým způsobem pro mě inspirujícím a já se, i když mám pocit, že mám jasno, tak se můžu vlastně nějak tím poučit nebo inspirovat. V té souvislosti ještě napadá to spojení, které mi v té souvislosti asi nejvíc utkvělo v encyklice Fratelli Tutti, a to je kultura setkání. Že nejde jen o tom povídat jeden přes druhého, ale že jde o to s tím druhým se skutečně setkat. To znamená právě, jak jsi říkal, zaposlouchat se, být otevřený, reagovat, setkat se. Skutečně něco nejen jednotlivého, ale skutečně něco jako kultura setkání. To znamená něco hlubšího, něco trvalejšího, něco, čemu se učíme, do čeho vrůstáme. Jenom bratrovi dáme taky slovo, ale já bych chtěl nadhodit, to je Františkovo pojetí teologie, že jo. Když si vezmeme to jeho Veritatis Gaudium, tu jeho, nevím, co to bylo, Veritatis, o renovaci vzdělávání. A potom měl úchvatný projev v Neapoli na papežský středomořský univerzitě na nějakým teologickým sympóziu, kde přesně zmiňuje přesně tyhle ty dialog, kerygma jako základní transcendentály, na kterých stavět teologii, dialogickou, teologie setkávání, teologie naslouchání. Myslím, že na začátku nebo v úvodu té encykliky, on tam přesně to, co jste říkali jinými slovy, raději poslouchat toho druhého, dát mu slovo, abych slyšel jeho názor a nedat na ty kjakere, že jo, vitalčně na ty povídačky, na to, co se o něm hovoří a ne jeho ignorovat. Já musím jít k němu, musím se s ním setkat a vejít s ním v rozhovor. To je teologie podle Františka, že jo, prvořada. Ona, ta encyklika je velice široká, těch témat je tam strašně moc a někdy možná může být obtížné, jako byť tam ten název je o bratrství, nebo podtitul o bratrství a sociálním přátelství.
Ještě než se zkusíme trošku víc podívat na ty jednotlivé kapitoly, témata, která se tam objevují, můžu vás poprosit o takovou malou anketu, jako věcí, které vám tam přijdou nejvíc nějakým způsobem zajímavé, nosné, inspirativní, překvapivé třeba? Jo, no tak v prvé řadě ten odkaz na muslima. Jako pardon, ale opravdu to je jako úplně perfektní, že odkazuje na konkrétní postavu muslima, se kterým se zná, se kterým ho pojí přátelství, se kterým už se několikrát sešel a dokonce mají za sebou tedy jeden z velmi zajímavý a v Čechách velmi neznámý dokument o lidském bratrství. To je prvé řadě. Druhá věc je přesně ta lidskost, o které jsme teďka mluvili, ta konkrétnost, setkání s druhým, dialog, další moment, obrovsky důležitý. On tam má potom záležitosti, které odkazují na mezinárodní politiku, tak třeba, jo, on tam v podstatě, to jsou evokace, jako kdyby chtěl, aby to OSN, aby se nějak jaksi zlepšilo, nějak, nevím, jak to lépe napsat prostě, ale prostě tenhle ten moment, že papež přemýšlí nad mezinárodní politickou situací, to je taky pro mě jako velmi zajímavý. A samozřejmě ta poslední kapitola, která je věnovaná náboženství a roli náboženství, kde vlastně on tam cituje ten dokument, který podepsal s Ahmadem Tajibem. Jinými slovy, ten dokument on povyšuje na úroveň encykliky. A tedy, že náboženství samozřejmě se devalvuje tím, že jde do jednoho extrému nebo do druhého, nejčastěji zmiňovaného v souvislosti s islámem jsou samozřejmě teroristické organizace a tak dále. A on tam nejenom v tom dokumentu, ale i v té encyklice právě zmiňuje, že to náboženství je v tuto chvíli jaksi znásilněné, že to není to pravé náboženství, že to náboženství má pracovat na dobro lidstva, má pracovat na tom, na porozumění mezi národy, a jestliže počtem jsou křesťané a muslimové téměř polovinou lidstva, tak jejich vzájemný dialog je velmi důležitý pro budoucnost lidstva. Tak to za mě třeba velmi, velmi zajímavý momenty, ale bylo jich celá řada. Na Petra zbylo taky něco, tak ne, mně se moc líbí taková ta jeho červená niť, která se tam několikrát objevuje, a to je jeho komentář právě toho milosrdného Samaritána, kdy on opravdu velmi prakticky, takže se to každého prostě může dotknout a může to vzít do svého života, tak to prostě bere a opravdu velmi plasticky to vykládá. A dvě věci z těch jeho výkladů. A mně se líbí, že když on se ptá, tak jaký je tedy rozdíl mezi tím, kdo se zastavil a kdo se nezastavil u toho chudáka, tak říká, to hlavní, co je dělí, je čas. To, jestli já jsem schopný tomu člověku ten čas dát, abych se s ním tedy setkal tam, kde je, anebo mám ten svůj čas už určen tím svým plánem a vlastně si do toho nechci nechat mluvit. To mi přijde hodně, hodně zajímavé. A potom také se to týká času. On říká, samozřejmě je to velmi náročné být tím milosrdným Samaritánem. A samozřejmě, že často jsem tím lupičem, nebo tím knězem, nebo levitou, ale to nevadí. Tak každý den dostáváš jako novou šanci, aby ses pokusil znovu tím Samaritánem být. A alespoň někdy se ti to třeba podaří. A když jo, tak výborně, když ne, tak budeš mít zase další začátek. Takže je jako hodně realistický, tak jako stojí nohama na zemi, a opravdu se mi zdá, že on jako pastýř sestupuje do toho místa, kde člověk je, a snaží se ho ale nějak jako nasměrovat a doprovázet v nějakém dalším růstu. Už něco z toho, co bych býval řekl, zaznělo v těch předcházejících stanoviscích nebo popisech. Já bych to možná doplnil ještě o jeden aspekt, a to propojování globálního a lokálního a takové neustále vyvádění z nějaké uzavřenosti, z nějaké, řekněme, ohraničenosti ven, vycházení. To bych řekl, že je jeden další prvek, který bych doplnil. Potom určitě pro sociálního etika ne něco úplně neznámého a přece svým způsobem trochu nového, a to je právě role lásky, nejen v té individuálně etické oblasti ve vztahu já a ty, člověka k druhému,
ale i jako princip pro sociální etiku, pro orientaci v politice. Přijde, sice, jak říkám, není něco úplně nového, ale zároveň v tom důrazu, v tom vycházení z toho podobenství o milosrdném Samaritánovi přeci jenom něco, co v těch předcházejících textech magisterias neobjevovalo v takové míře. A možná ještě třetí aspekt, který bych zmínil a který vlastně, ze kterého jsme teďka vyšli v této části, je ten fakt, a já rovnou přiznám, že jsem, když jsem ten text četl, tak jsem s ním na začátku jisté obtíže právě díky té mnohosti témat a díky tomu, že svým způsobem to je taky jakási suma toho, co papež František už řekl. Ono, někteří autoři poukazují na to, že více než polovina těch citátů je vlastně autoreferenční, že papež František cituje sám sebe a že pojednává otázky, které jsou eticky velmi závažné, ale se kterými se zabývala už dříve, jako je například otázka trestu smrti nebo etiky míru a další a další. Když se potom podíváme do toho samotného textu, začíná to kapitolou, která se jmenuje Stíny ve světě, který se uzavřel. A kapitola je v celku věrná svému názvu, neb jest skutečně temná. Samozřejmě takových těch jako... U něj vychází to z nějakého přesvědčení, že je potřeba nejdříve se dívat na věci tak, jak jsou, a potom o nich přemýšlet a potom nějakým způsobem jednat. Nicméně takových těch jako pesimističtěji laděných obrazů dění ve světě, ve společnosti známe hodně. Přijde vám tam něco zajímavého, překvapivého, něco, co třeba jste tolik nevnímali? Já myslím, že to je brilantní analýza dnešní doby. A to nejenom, že tam má pasáž o covidu, ale ty bolesti západní civilizace, která... Jako tady nemůžu nezmínit, nebo musíme si všimnout jednoznačně, že on vychází z toho latinsko-amerického prostředí a ta teologie osvobození v tom nejlepším slova smyslu, která tedy dává důraz na sociální nerovnosti a snaží se právě o sociální spravedlnost, o rovnost, o přístup, o setkání a tak dále, to tady je velmi silně přítomno. A to je přesně to, co ta západní civilizace jaksi nemá, nebo možná má, nebo měla, ale v tuto chvíli na určitý důrazy zapomíná a zapomněla. A ten František v tomhle momentu je brilantní analytik, zdá se mi, že perfektně ukazuje všechny slabiny na všech možných úrovních, na úrovních jednoho samotného člověka, jednotlivce, na úrovni politické, na úrovni křesťanského chování, myslím tím, no, křesťanského chování, no, nechci být moralista, nejsem morální teolog, ale prostě opravdu dle mého názoru to je temná, ale přesná analýza doby. Tam, myslím, často zmiňuje, nebo to, co nás jako rozděluje, je především strach, který nás tady vede k tomu, abychom mezi sebou stavili zdi a opevňovali se. Má tam moc jedno hezké přirovnání, které se mi líbí, jako Jihočechovi, protože nad Budějovickou pánví se tyčí hora Kleť, kde je hvězdárna, tam se hodně věnují objevování nových planetek a on tam právě říká, tak si zase všimněme, jak v té technice rosteme a jakou radost máme z toho, že jsme schopni tamhle objevit nějakou vzdálenou planetu. A podobná radost je přece, když dokážu objevit ve své blízkosti bratra nebo sestru. Jo, a zase se mi líbí, jak on používá tady takový ten jako květnatý jazyk, prostě ty obrazy, které takto si dokážu představit, že objevení nové planety, ale my takhle krásných světů máme ve své blízkosti hodně, akorát jsme si kolem toho postavili prostě různý zdi. Já bych na to navázal, i mně přijde ta první kapitola velmi trefnou analýzou nebo popisem některých problematických, řekněme, vývojů nebo skutečností, kterých jsme svědky, ale zároveň se mi líbí, že přestože je nadepsaná nějak ve smyslu temných stínů nebo nějakých stinných stránek, tak ten poslední odstavec 55 začíná slovem
zvu vás k naději. A že tam není tedy jenom nastíněna nějaká kulturně pesimistická vize, ale že jde o pojmenování, řekněme, stinných stránek nebo problematických vývojů, ale zároveň už součástí té první části několikrát je papežovo pozvání k novému horizontu, k nějakému novému pohledu na věc, k pozvání k tomu, že skutečně můžeme hledět vstříc s jakousi nadějí nebo pozitivním způsobem. Zkrátka, že není důvod se tak říkajíc utopit nebo zabřednout do těch negativních stran, že je to naopak výzva s nimi nějakým způsobem aktivně pracovat a přetvářet je. Potom ve druhé kapitole je ta, ten klíčový leitmotiv z hlediska toho nějakého příběhu, biblického obrazu, že, což je podobenství o milosrdném Samaritánu. To je text, který je velmi známý, který je hojně komentovaný. Josef už zmiňoval tu zajímavé postřehy s tím časem a i s tou šancí začít znovu. Napadá vás ještě něco dalšího, jako v čem ten text tolik známý ukazuje v papežových očích nějakou novou stránku? Já bych možná tentokrát začala, pokusím se být jenom stručný. Nemusíte mluvit vždycky všichni, jo? Pokusím se být stručný. Myslím, že právě ten pohled na to, že láska je princip, který není jenom na té rovině individuální, zásadně utvářející, ale tak na té rovině sociální a politický, to bylo něco, co se mi skutečně dotklo a kde vlastně právě v té druhé kapitole papež František pro tohleto skutečnost staví jakoby tu základnu a ukazuje potom později, že láska používá tam někde v nějakém článku obraz pomoci starému člověku přejít řeku. A říká, že na té individuální etické rovině ta pomoc může spočívat v tom, že ten konkrétní člověk vezme toho starého člověka za ruku a pomůže mu tu řeku přejít. Ale zároveň rovina sociálně etická nebo politická může se pokusit ještě pracovat s jinými instrumenty a to je postavit most, aby ten člověk tu řeku přejít mohl. Čili právě to propojení tohohle známého podobenství z Lukášova evangelia a té sociálně etické roviny, to mě velmi zaujalo. Taky tam samozřejmě jako se dotýká přímo nás, protože on jakoby chce, abychom se postavili do těch jednotlivých postav, určitě i do toho zraněného, protože i my jsme někdy oloupeni a tak, ale potom hlavně tam jako říká ty dva lidé, kteří tam jdou, Levita a ten kněz, tak to jsou lidé věřící a upozorňuje nás na takové nebezpečí toho, že mám pocit, že když mám víru, tak vlastně je všechno v pořádku. A on říká, no to vůbec nestačí a právě tam interpretuje i to jako takové provokativní přirovnání, že to je zrovna ten Samařan, to znamená tady ten cizinec nebo ten jinak věřící, ten jako člověk, který mě vlastně provokuje tím, co je, co zastává a natož teď teprve tím, co dělá. Jestli můžu navázat, no. Já jsem předtím v jednom tom příspěvku hovořil o tom, že mi přijde jako jedno takové klíčové slovo to vycházení, to opouštění těch zdí nebo vycházení z té uzavřenosti. To platí i pro to podobenství o milosrdném Samařanovi a myslím, že bych to mohl doplnit ještě o jeden prvek a to je sklonění se. Sklonění se k druhému člověku, sklonění se k tomu, který je zraněný, který je opuštěný, který potřebuje pomoc. To si myslím, že je také důležitý aspekt, který opět je i pro tu sociálně etickou rovinu strašně důležitý. A říká tam výslovně, nesmí to být takové to sklonění se blahosklonné, no. Že jo? Takové to, že já z té své výšky prostě... Takové to paternalistické sklonění, no. Já bych jenom k tomu detail, tahle ta kapitola se mi, když jsem ji četl, tak jsem viděl začátek duchovních cvičení od svatého Ignáce, kde on tam hovoří o tom jako imaginativně si představit ten chlívek
a vidět tam tu Marii, jak rodí Ježíše, že jo, a starat se o to, teda být jakoby tam, být součástí toho obrazu. A mě to tady ten milosrdný Samaritán, taky tam vidím tu stopu toho jezuitství, který ten František prostě má, ať chce nebo nechce. Mně se tam tedy, když přihodím ještě svou, taky trošku líbilo, že takové to jako rozhodování nebo zkoumání se, jestli jsem jako spíš ten kněz Levita nebo ten milosrdný Samaritán, jako je známé téma, ale uvědomit si, že jako můžu být taky trochu ten zraněný, anebo si uvědomit, že taky můžu být trochu ten lupič nebo ten spolupachatel, to, jako, to se mi na tom velice, jo, velice líbilo, že to jako rozšiřuje. A ještě myslím, že tam třeba pro mě nově odkryl nebezpečí, že já když celou tu situaci vidím, tak začnu mít pocit, že řešení toho je v honění toho lupiče. Jo, to si taky myslím, že do té sociální etiky je přece, že my máme pocit, že ty problémy těch chudých nebo utiskovaných vyřešíme, takže začneme vlastně zase další násilí. Jo, on říká, ne, je to v pomoci těm druhým. Jo, samozřejmě teda je dobré ty lupiče nějakým způsobem taky asi, ale není to první, začít pronásledovat lupiče. U třetí kapitoly ohlašovat, vytvářet otevřený svět, já bych jí s dovolením možná ještě teďkon trošku přeskočil a vrátil se, protože k ní potom. Tam jsou pojmenovány nějaké principy, jako ta láska otevřená stále víc, univerzální láska, která podporuje člověka jako osobu. Protože si myslím, že to trošku víc jako třeba i vykrystalizuje z těch dalších částek a že se k tomu můžeme potom vrátit. Ve čtvrté kapitole se srdcem otevřeným celému světu hodně výrazně zaznívá ta otázka toho lokálního a univerzálního. A myslím si, že to je skutečně dneska velké téma v tom, že jednu dobu tu bylo určité velké jako nadšení z globalizace a taková ta jako víra v ten pokrok a spolupráci a tak dále mezi národy. A narazili jsme na problémy, které to vyvolává, na někdy jako válcování lokálních kultur, na potřebu nějakých kořenů, na obtíž identifikovat se s příliš širokým společenstvím. A na druhou stranu vnímáme jako to, že právě ten třeba nějaký strach ze ztráty identity, ze ztráty vlastní kultury, z nějakého ztrácení půdy pod nohama u těch prohrávajících v té globalizaci vede právě k těm jako různým nacionalismům, budováním zdí, nepřátelství. Jakým způsobem teda artikuluje papež František to lokální a univerzální? A v čem jako zase nás to může tahle reflexe posunout někam dál? Já myslím, že on to vidí hodně spojeně. To znamená, já, abych mohl jít do dialogu, tak musím skutečně jako vědět své bohatství. Musím mít rád svoji vesnici, když to tak řeknu. Ale na druhou stranu v podstatě ruku v ruce s tím musí být nějaké moje otevření se vůči tomu celku. Když bych to řekl na příkladu, který on tam neuvádí, ale který si myslím, že je dobře známé, možná i z české církve, tak je to třeba vztah jednotlivých farností k sobě, nebo k diecézi, že jo? Je to ten můj kostelík, kam jsem tedy vždycky chodil, anebo jsem schopný teďka se zapojit do nějakých třeba větších celků, anebo to teda všechno centralizujeme jenom do nějakých velkých měst. A tady to je přece napětí, ve kterém venkov, Praha, nějaké prostě okraje a takhle, které se i do naší společnosti strašně snadno jakoby vnáší se různé rozdělení a myslím, že je to proto, že opravdu tyhle věci nejsou dobře podchyceny a nejsou dobře zpracovávány. Já taky myslím, že to je strašně cenný vklad do té diskuze o té velmi komplexní problematice, to propojování lokálního a globálního, to, co se někdy v odborném diskurzu nazývá lokalismem nebo lokalitou, snahou právě propojit ty oba póly, což zahrnuje právě to zakořenění, jak říkal Josef, v místě utváření identity, ale zároveň otevřenost vůči druhému i vůči jinakosti. Otevřenost, která může být taky šancí, jak to papež František v této části na několika příkladech uvádí, může být obohacením.
skutečně. Tam se vrací k tomu dokumentu o bratrství, kdy ten západ a východ se vlastně nějakým způsobem se potřebují, že jo. On to tam vlastně výslovně říká, zase to teda cituje, že my máme mnohé věci, kterými můžeme obdarovat takzvaně východ, ale tam je zase mnoho, co může nás nějak zkvalitnit a ukázat nám další cestu. No ale tady je trošičku problém ty bipolarity světa, jo. Rozhodit svět na východ a na západ je prostě, dneska to víme, chybný, jo. Papež František, on to tak nemyslel, on to myslí trošku šířej, ale je to jedna z častých kritik například toho dokumentu o lidském bratrství, že on tam mluví jako za katolíky, za všechny katolíky a Ahmad zase za muslimy a mluví východ, západ, jih, sever, tohle to. Jako ano, má to určitý opodstatnění, hlavně z toho úhlu pohledu ekonomického, ten bohatý sever proti jihu, ale trošku bych se tady jako přimlouval ten východ-západ, kde je hranice mezi východem a západem, jo. Ale to je přesně to, kam on střílí, že my nejsme tam jako to, ta blahosklonost, že my teda nebudeme pomáhat, to byl kolonializace kompletní, jo. Takže tohle to bych chtěl trošičku jako kultivovat, tenhle ten úhel pohledu, ale to si myslím, že se mu poměrně daří právě důrazem na globální pohled na svět, kde to rozdělím, no, východ-západ, ale rozšířit to o tu lokalitu, kde já najednou zjistím, že já na tom západě mám úplně stejný problémy jako ti lidi na tom východě, takže vlastně ten konflikt je i tady mezi náma, že a tak dále. Tak to je jenom poznámka pod čarou. Pátá kapitola se jmenuje Lepší způsob politiky. Je encyklika Fratelli Tutti politický projekt? Já začnu. Určitě papež František nemyslí a nemíní svou encyklikou dělat politiku ve smyslu politiky, jakou dělají politické strany, ale jde o sociální encykliku, to bychom se možná ještě mohli krátce zastavit, protože je pozoruhodné, že papež František napsal de facto pouze dvě encykliky a obě jsou encykliky sociální, což určitě ukazuje na to, že ta sociální problematika je mu velmi blízká a považuje ji za velmi důležitou. A určitě jeho ambicí, jako dá se říct asi snad každé sociální encykliky, je dávat etickou orientaci, poukazovat na ty zásadní principy a na jejich konsekvence pro politickou praxi, dávat etickou orientaci, ale nenabízet úplně nějaká konkrétní řešení. Předkládat příklady, formulovat orientaci, poukazovat třeba na problémy, ale nestrácet ze zřetele ten důležitý cíl, tu etickou perspektivu, úsilí o spravedlivější a lidštější svět a spolupráci na tomto úsilí. No, jakoby hodně pozbuzuje, že abychom ten svět viděli politicky, nebáli se toho, protože možná, jak jsi říkal s tím mostem, tak to se tady dá, nebo možná, že je to přímo v této kapitole, tak je prostě hezké pomoci jednotlivci, ale ten politik může právě pomoci i v tom systému. A on říká, to je samozřejmě jako hodně křesťanský způsob řešení problémů. Ještě mě tam třeba zaujalo taky, to jsou už takové naše klišé, kdy prostě teď máme pocit, že ten svět je hodně žádostivý a konzumismus a máme teď pocit, jak jsme se jako zkazili. On říká, ale nemylme se, že jo, to tam vlastně vždycky nějakým způsobem bylo, akorát to mělo jiné odstíny a my se teda teď snažíme, stejně jako se snažili křesťané v těch jiných dobách, nebo lidé v těch jiných dobách, ty těžkosti, které právě teďka jsou, nějakým způsobem prostě odstraňovat. Abych tomhle doplnil, papež František také silně zdůrazňuje to, že křesťanství není nějakou privátní záležitostí, není jenom nějakou soukromou věcí, ale že ke křesťanství náleží to, co Jürgen Mahnemann, německý filozof a žák Johanna Baptista Metze, nazývá exoterickou dimenzí křesťanství. Křesťanství není ezoterikou.
uzavírání se do sebe, takovým nějakým oduchovněním sama sebe, ale je vycházením k druhému. A to vycházení k druhému zahrnuje jak ten aspekt individuálně etický, to sklonění se k druhému, tu nelhostejnost vůči utrpení a bytě druhého člověka, ale také utváření světa i v té politické rovině nebo v té institucionální rovině. A proto si myslím, že není náhodou, že papež František, přestože je autorem jenom dvou encyklik, tak je rovnou autorem dvou sociálních encyklik. K tomu napadu, týhle kapitole, pardon, jenom krátce. Teď teda nevím, jestli to je v téhle kapitole, ale že jsme na jedné bárce všichni, jako, že vlastně, že teď nevím, jestli to má jenom s tou pandemií, nebo ještě s něčím, ale že vlastně v tuhle chvíli je jedno, jestli jsme v Americe, jestli jsme v Japonsku, jestli jsme někde v Ghaně, prostě virus na nás útočí. A jestli máme velké peníze, nebo jestli máme, já nevím, jaké bohatství, tak nám to nepomáhá. Ani ta chudoba nám nepomáhá, prostě jsme na jedné bárce a jdeme někam. Možná, že to má i vlastně v tom ekologickém kontextu, že vlastně starost o stvoření, odkaz na Laudato Si, že jo, a tak dále, prostě, že jsme na jedné planetě a že jsme lidmi jedné rasy a máme jeden cíl společně. Jo, a tady to zesiluje, on tam jasně říká, že jo, potom nikdo se nezachrání sám, buď se zachráníme všichni, nebo nikdo. No, to jsou všechno, samozřejmě Laudato Si to začíná, ale tady na to vlastně navazuje a právě i ten COVID dává určitě tady do toho kontextu. I tady jako, už to trošičku zaznělo v tom, co jsi říkal ty, Petře, ale rád bych přece jenom tohle téma jako rozvedl víc, toho individuálního a nějakého, řekněme, společného nebo strukturálního, jo? Protože on tu na jednu stranu píše o nějakých požadavcích na, že potřebujeme politiku, která potřebujeme ekonomický systém, který bude méně zaměřený na nějaký výkon a zisk, ale víc se dívat na sociální aspekty, na životní prostředí a tak dále. Jo? A na druhou stranu potom jakoby přepne do té roviny, mluví tady o sociální a politické lásce, mluví o sociálním přátelství jako základu všeho. Vyjadřuje tam velkou nedůvěru vůči snahám o nějaké technokratické řešení problémů. Je tam daleko větší jako ta výzva ke konverzi, k obrácení. Jo. A tohle to napětí, jestli na jedné straně potřebujeme, aby svět byl spravedlivější, politika, ekonomika, všecko, jestli je to otázkou individuálního obrácení každého z nás, nebo je to otázkou nějakých strukturálních změn, které ovšem taky jako dovedeno ad absurdum prostě v tom, co tady prostě předváděly komunistické strany, že jo, že za cenu milionů mrtvých změníme systém a pak už bude všecko jako perfektní, že jo. Jo? Jakým způsobem tady tohle napětí mezi výzvou k osobnímu obrácení a výzvou ke strukturálním změnám, jak to tam třeba papež artikuluje, jo, nebo vůbec, jak se o tom dá přemýšlet, aby nějaká ta změna mohla skutečně nastat? Tváříš se jako, že je to záludná otázka. Je to ale dobrá otázka, jde hodně na hloubku, nebo není jednoduchý na ní odpovědět v několika málo slovek. Ono to napětí úplně zrušit nejde. Myslím si, že to, co papež František předkládá nejen tady, ale například i v Laudato Si, co by možná byl jeden takový bod, který charakterizuje ten jeho přístup v obou těch encyklikách, je nebojte se změnit perspektivu, nebo zkrátka změňte perspektivu, podívejte se na ty věci třeba jinak, než jste se na ně dívali doposud. To je ten charakter té konverze. To znamená, nestrácejte ze zřetele třeba ty etické aspekty, které náleží otázkám na nevím, například migrace nebo ekologie. A to obrácení, ta konverze, jako například v té ekologii, je to evidentní v těch posledních dvou kapitolách dokumentu Laudato Si, zahrnuje obojí. To znamená, to je konverze moje,
že já změním perspektivu, já si jsem citlivější pro ty věci, já se uvědomuji to, jakým způsobem bych měl být zodpovědný, ale zároveň ta důležitá rovina, kterou nelze obejít, je ta rovina strukturální a politická. Rovina, která utváří ten rámec, v němž žijeme a který namnoze a velmi silně ovlivňuje náš život. Ale zároveň ten rámec utváří samozřejmě jednotlivci. Ti, kteří se angažují a ti, kteří vnímají zodpovědnost za utváření těch struktur. Ale i pro ně platí při tom utváření těch struktur změňte perspektivu. Třeba zkrátka vnímejte, že ta vaše odpovědnost se netýká jenom toho vašeho malého ohraničeného společenství, ale že se týká celého světa. Hovoří o potřebě etiky mezinárodních vztahů například v té encyklice. Zkrátka ta konverze nebo změna perspektivy se týká vlastně obou těch rovin a ty roviny existují vždycky v nějakém napětí. A on to tam říká i třeba na tom podobenství o milosrdném Samaritánovi, kdy on říká, ano, musí se najít někdo, kdo se skloní, zastaví, přehodnotí ten svůj čas, ale i ten Samaritán doveze toho zraněného do toho hostince. Že potřebuje tu strukturu, potřebuje to stavení. A tady to zase krásným způsobem, si myslím, nás odkazuje na to, že třeba reforma církve i třeba v našem prostředí, tak je potřebná a nezáleží jenom na mé svatosti nebo na mé touze po svatosti, ale opravdu je potřeba, aby se proměnily ty struktury, aby ten hostinec u nás, té církevnosti, byl fungující, byl opravdu pečující, aby když už tam teda někdo doveze někoho, kdo třeba hledá víru, tak aby prostě ty struktury zafungovalo, aby ten hostinský prostě natočil to správné pojivo. Tenhle ten obraz mě přesně taky jako zaujal, jo? Že ten Samaritán jako při veškerém svém nasazení jako potřebuje i tu hospodu, aby mu mohl poskytnout pomoc, které jako sám nebyl schopen. Jo? To je myslím velmi skvělý obraz. Když se tady ještě bavíme o těch různých způsobech politiky, způsobech hospodaření, kdy papež mluví o světě, kde by bylo místo pro každého, je to utopie, není to utopie? Nebo když to ještě zkusím posunout jinak, je v těchto z těch sociálních otázkách úkolem papeže a církve, aby předkládal nějaké realistické koncepty, nebo spíš jako zůstal v rovině nějakých těch jako ideálů, takových těch jako a nestraťte ze zřetele jako to či ono. Já myslím, že to František hezky vyjadřuje tou svojí zásadou, realita je důležitější než idea, to znamená, z těch jeho dokumentů je vždycky cítit, že on opravdu stojí v dějinách, stojí v té realitě. To prostě není idealistická, utopistická encyklika, proto tam má ty kapitoly, kde se prostě ukazuje, kolik té bolesti je. Ale na druhou stranu v tom momentě on ukazuje ten ideál a říká, on to tam výslovně říká, možná si myslíte, že to je utopie, ale to je snění, což je jakoby to nasměrovávání z té reality bolestné toho pohledu prostě někam dál a to se nebojte dělat, tohle, že jo. To není nějaké jako plané snění, jako útěk z té reality. On v té realitě celým svým životem jako stojí poměrně zásadně. Já bych na to navázal, ono, ta encyklika podle mě třeba, když se podívá na to téma vztahu univerzální, globální. Tam je vidět, že papež František nepředkládá nějaký abstraktní univerzalismus nebo kosmopolitismus. Právě vidíme, že vnímá to napětí mezi lokálním a globálním, že si je vědom té reality, dokonce potřeby zakotvení v té realitě, potřeby zakotvení v tom lokálním, ale zároveň potřebuje
člověk vycházet z toho lokálního a nechat se obohacovat také tím, co přichází zvenčí. A to si myslím, že ho charakterizuje i v téhleté, řekněme, otázce nebo v téhleté věci, že vlastně možná někdy si myslíme, že ty věci stojí v napětí, ale je to možná jenom tím, že jsme zrovna jakoby jenom na škále buď toho pragmatismu nebo toho, řekněme, nějaké utopie, ale že potřebujeme obojí, že potřebujeme to zakotvení v realitě, potřebujeme to skutečně realizovatelné hledání realizovatelných řešení, ale zároveň, abychom to řešení našli, musíme mít orientaci na nějaký ideál. A vlastně ty věci také stojí s tím způsobem vždycky v napětí. Člověk nemůže přece zůstat jenom v pragmaticko-realistických kategoriích, ale potřebuje i nějakou hodnotovou orientaci. A vlastně možná, že to někdy nebývá tak úplně ve velkém napětí, jak se to někdy prezentuje. I třeba v diskuzi ohledně migrační politiky v německé teologické etice se vytvořily takový dva tábory o etiky odpovědnosti jakoby, a nějaký idealistický etiky v návaznosti na Maxe Webera. A řada autorů poukázala na to, že je to vlastně trošku vykonstruovaný napětí. A že ani ten Max Weber to možná takhle nemyslel, jak se to v té diskuzi potom prezentoval. Já bych tady jenom takový detail, ale mně připadá, jestli tady mluvíme o tom nějaký ty reálnosti, nebo nějakých ideích a tak dále, mně připadá, že ten papež František je ten příklad toho vzoru, jo, nebo toho člověka, který fascinuje tou opravdovostí, spontánností, jako realismem. Hvězdy showbiznisu k němu, no teď moc ne, ale jezděj se s ním fotit, chtějí se s ním vidět. Ne kvůli, já nevím, že by mával berlou pastýřskou jako Jan Pavel II. Nebo že by byl tak jako obrovský sečtělej jako zase Benedikt 16. Ale taková jednoduchost, prostota, jednoduchý sdělení. A to si myslím, že je jako v tom světě Trumpů a v tom světě Orbánů a Babišů a tak dále strašně cenná, no, respektive totálně absentující hodnota v té politice. A ta církev možná tudy vede ten směr, jako být vlastně normální. A je tak občas velmi prostý. A občas ne jako ten učitel, ne ten blahosklonej, který teda jako někoho teda naučí něco, že jo, ale jenom prostě ta být zde nyní a mluvit ze srdce, to je přece tak pravdu, nebejt populista. Tohle je pro mě taky jako v tom ta hodně zajímavá rovina, jo, protože my jsme v dějinách měli takový ty jako co se týče třeba nějakých jako vymýšlení nějakých konkrétních praktických receptů, jak ty věci řídit, tak do toho církev jako v nějaké době spadla, ať už z přesvědčení, že my jsme ta societas perfecta, která má jako tu odpověď na všechno, nebo potom i z praktických důvodů, kdy v nějakých dějinných okolnostech církev prostě na sebe v nějakých místech tu konkrétní politickou moc prostě jí připadla, jo? Ať už to byl papežský stát, nebo ať už to byly v Německu biskupství kláštery, které měly jako území, které přímo spravovaly, kde se museli jako starat vlastně o všechno. A z tohohle možná trošku vyrostla ta představa, že my teda máme dávat konkrétní návody tak, jako kdybychom byli politická strana, která usiluje o moc a teda říká, až nás zvolíte, tak my to budeme dělat takhle. Jo? Versus na druhé straně může být takový ten postoj, jako že my teda budeme prezentovat jenom nějaký jako hodnoty, ideály. A myslím si, že je právě zajímavé jako tady i v tom ta perspektiva toho jako dialogu, jo? Že ten papež se snaží ty aktéry někam nasměrovat, ukázat jim nějaké perspektivy a současně jako tam to vnímá tou optikou jako toho setkávání, toho naslouchání si, toho jako skutečně vzájemného obohacování se a ne předávání jako hotových řešení. Jo. A
A myslím si, že tohle může být jako zajímavý vlastně přístup, jak jako docházet k těm věcem, které budou reální, vycházet ty reality prostřednictvím toho setkání. A současně, jako přesně jak si Petře krásně říkal, jo, budou dávat nějaký ten směr, protože bez toho směru, bez toho nějakého ideálu hodnoty, my nebudeme vědět, kam máme ta jako praktická řešení směřovat, kde je máme hledat. Já bych na to možná navázal tím způsobem, že možná ještě silněji mě to přišlo, nebo bylo takový zjevnější v té encyklice Laudato Si, kde papež František zdůrazňoval, že jde vlastně o pozvání k dialogu, že on zve k dialogu, že teďka předkládá svůj pohled na věc, ale právě tím dialogickým způsobem, ne nějakým takovým způsobem, že by, kdybychom se pokusil použít nějaký asi neúplně přesný obraz, který teďka spontánně napadnul, že ne, že by předkládal nějakou učebnici, kde by bylo všecko popsáno od A až do Z, kdyby prostě byla vyjmenována všecka ta řešení a bylo to tam všecko prostě popsáno a že takhle to je a tečka, ale mnohem spíš možná je to ve smyslu jakéhosi kompasu, že prostě ukazuje směr a že v rámci toho ukázání směru třeba i v Laudato Si, ale i tady v encyklice Fratelli Tutti nezůstává jen o obecných věcí, dává řadu příkladů, pojmenovává konkrétní body, ale zároveň neříká, to jsou úplně všechny body. Často prostě dává příklady. Jsou to orientační příklady a je to také pozvání k dialogu. To si myslím, že proto si myslím, že ten obraz třeba toho kompasu by byl takový přilehavější než obraz třeba nějaké kompletní, hotové a uzavřené učebnice, návodu. V 6. a 7. kapitole mě tam zaujala, jako dominikána, těžko jinak, že jo, místo, které připisuje pravdě. Mluví tam o vztahu konsenzu a pravdy, že konsenzus jako se nemůže bez pravdy obejít, nemůžeme přistoupit jako na nějaký jako čirý relativismus. Mluví stejně tak, že cesty od nové, k novému setkání, o úsilí, o pokoj, odpuštění, smíření, vždycky musí začínat od té pravdy. Nemohou se bez ní obejít. Na druhou stranu víme, že žijeme v době, kde pravda jako se vytrácí dokonce už nejenom na úrovni nějakých jako metafyzických práv nebo nějakého filozofického pohledu na svět, ale i v rovině jako čisté fakticity, že jo. Vidíme v přímém přenosu Trumpovi přívržence, jak vtrhnou do Kapitolu ve Washingtonu a den na to čteme na sociálních sítích, že to byla přestrojená Antifa, jo, že ani prostě v těch jako faktech, která sledujeme v přímém přenosu v televizi, už se jako neshodujeme, jo. Jakým způsobem má-li být pravda základem dialogu, sociálního přátelství, smíření? Jakým způsobem usilovat o pravdu v době postfaktické? Těžké otázky, co? Já začnu možná tím, že se podívám přímo do toho textu. Já jsem teďka si říkal, musím si připojnout, ten text je obsáhlý, hutný, co tedy k tomu, v tomhle tématu tam skutečně stojí. A padlo mě oko na článek 207, já mám teda před očima ne český text, kde stojí vedle sebe na pravdu respektovat a pravdu hledat. Poukázání na to, že zároveň úcta k pravdě implikuje úsilí o její hledání, že jde také o proces. Že ten proces je strašně důležitý a zároveň ten respekt pravdě je strašně důležitý, ale to je takové jenom obecné vykopnutí celé této otázky, neúplně zodpovězení toho problému, ale to je první, na co mě tedy padlo oko, když jsem se podíval na tuto část. No tak, já teďka nevím, jestli on cituje Caritas in Veritate, nevím, ale papež Benedikt v té své encyklice hovoří o tom, že pravda je logos. A vyvozuje dál, že tedy dialog
je předávání toho logosu, toho logu, toho slova skrze ty dva lidi, kteří si naslouchají a kteří reagují na toho druhého. To si myslím, že je možná také jako odkaz. On to má teda velmi dobře, výstižně určitě v tom Veritatis Gaudium, v té apoštolské konstituci o vzdělávání. A tam to má velmi brilantně, protože on tím ukazuje, co znamená vlastně ten dialog. A já si myslím, že ta pravda, jestliže použiju toho Benedikta, že tedy pravda je logos, tak ta pravda jednotlivce přesahuje. A tady nechci mluvit nějak ezotericky, nebo to rozhodně ne, ale chci tím jenom zdůraznit ten sociální rozměr toho hledání, jak Petře říkal, toho hledání té pravdy, že ta pravda v době postpravdické, nebo jak jsi to dobře řekl, tak je možná položena právě mezi nás. Oni na to odkazují ty dva pánové, Ahmata Tajib i František v tom dokumentu, že právě to společné úsilí nás dovede k nějakému jako cíli. Můžeme to předat tedy analogicky na tuhleto otázku, že ta pravda je v rozhovoru. Konec konců ty fake news, jo, a myslím, že i tady v D8 jste měli debatu o fake news velmi zajímavou. Zkrátka, když mám před sebou jeden ten článek v novinách, tak musím hledat další zdroj, který mě ho nějakým způsobem zrelativizuje, verifikuje nebo falzifikuje a tak dále. Hledání, různý zdroje, dialog s druhým, jo, tam si myslím, tudy asi nějak jako hledat pravdu, tak bych to jako k tomu řekl něco. Ještě se tam v tomhle kontextu vrací ke své představě, kterou uvádí v té své vlastně první exhortaci Evangelii Gaudium, kde on prostě říká, musíme tvořit mnoho stěn a každý z nás tvoří jednu plošku a vlastně dohromady to tedy dává nějakým způsobem celek. A já jako ta ploška, mě jde o to, abych pravdivě jako zasadil, abych jako v tom svém rozměru na svém místě dobře stál, ale musím být právě v kontextu těch druhých. A ještě se tam znovu vrací a cituje zase tedy sám sebe, celek je víc než část, i víc než pouhý součet částí, což o té pravdě tedy vlastně také nějakým způsobem platí, že ta pravda není to, že jenom sesypu prostě na hromádku to, co si každý myslí, ale je to ještě něco, co to vlastně překračuje. Což má potom zase jako velmi praktické věci, že jo, ve farnosti, v naší společnosti, jo, že ta pravda opravdu není něco abstraktního, je to něco, co se děje v tom našem vzájemném dialogu, v hledání velmi, velmi problematickém, to on tam taky má, že to tam tímto zase začíná ta 7. kapitola, že jo, konflikt je fakt, který patří k životu. Jo, to znamená, to není naivita, že pravda je, když není konflikt nebo něco takového. Ne, je to opravdu jako velmi bolestné hledání toho někdy přes velmi krkolomné cesty. Ale co je, myslím, důležité k tomu doplnit, a on to zaznělo už předtím, takže zároveň k tomu náleží to, o čem jsme hovořili na začátku, totiž, že život, to je tady to první slova citovaná v tom článku 215, život je uměním setkání. A že ten konflikt nemůže spočívat jenom prostě jakoby v přetlačení nebo síle, ale že předpokládá právě to setkání mezi těmi aktéry. Mně se strašně moc líbila v 7. kapitole ta dlouhá a jako krásně realistická pasáž o odpuštění. Jo? Mně se na tom moc líbilo, jakože to odpuštění pro něj neznamená zapomenout, neznamená rezignaci na nějakou spravedlnost. Odpuštění nebo smíření konfliktu nemůže nastat jako bez toho, abychom šli jako reálně po těch příčinách. Nemůže být rezignací na pravdu a mnoho dalších věcí. Máte třeba k tomuhle z tomu tématu něco, co vám tam přišlo?
No to je zajímavý téma třeba pro muslimy. Jo. Opravdu odpuštění. Bůh je odpouštějící pro muslimy. Svrchovaně odpouštějící. Ten, který umí odpouštět jako vlastně jediný, proto se k němu obrací. Myslím si, že to v tom v encyklice nějak není s důrazem na islám, ale je to lehce naznačeno v tom dokumentu o lidském bratrství, že Bůh je odpouštějící a proto přiznejme si své, naše viny a nikdo z nás není bez viny a tak dále. To si myslím, že je asi velmi zajímavý. Otázka je, nakolik, když budu mluvit o islámském světě, nakolik oni jsou schopní, nebo myslím ne oni, ale jako konkrétní muslim, to napodobovat. Vůbec sféra napodobování nebo následování Kristova v tom křesťanství je poměrně silný téma. I metoda vlastně, když to řeknu, použiju takovým vošklivým slovem. Ale tenhle ten rozměr vlastně aplikace v tajemství vtělení, který v tom muslimském světě chybí, tak je možná tady v těchto oblastech jako velmi citelně znát. Ale proč o tom mluvím je, že o to víc možná je hezký vidět, jakým způsobem to, ta křesťanská... křesťanský život nebo křesťanská víra, jak může velmi hluboce probrat téma odpouštění, že to je vlastně záležitost jako velmi silná, velmi silné katarze u obou, u toho, který mu děje něco způsobeno, i u toho, kdo tedy něco učinil, tak to smíření, odpuštění vzájemné vlastně je opravdu laťka, před kterým stojíme dnes a denně. Že jo? V rodinách, v přátelstvích, v práci a tak dále. Furt se setkáváme s křivdou a tak dále. A ten František, myslím, že to tam má v té encyklice, co se stane, když neodpuštím. Že jo? Jaký zlý kořeny to propustí ven za... Vím, že za týden, za měsíc, za roky, když neodpustím. A ty situace asi každý z nás zná, kdy ty lidi i v jedné rodině najednou se přestanou komunikovat a neodpustí si x let. Že? Matka s dcerou, otec se synem. Že? A tady ta v té encyklice to je poměrně jako brilantně, skromně, precizně, realisticky podáno. Jdete k tomu někdo ještě? Ne? Já sice ještě nějaké otázky bych měl, nebo by se dalo třeba více podívat na nějaká konkrétní témata, která zaznívají a která mohou být velmi kontroverzní, jo, soukromé vlastnictví, trest smrti, spravedlivá válka, otázka uprchlíků a tak dále. Ale možná bych se nejdřív zeptal, jestli jsou nějaké dotazy od našich diváků. Nejsou. Pokud by je ještě měli, tak je mohou položit. Příležitost na to ještě je. Možná ještě předtím bych se stejně zeptal. Jo, papež v té analýze současného stavu hodně mluví o takových těch jako pocitech strachu, ohrožení a i o tom, jak toho někteří potom třeba politikové jako využívají, tyhle ty atmosféry rozmíchávají, takové ty různé frustrace, obavy z budoucnosti, lhostejnost, neschopnost nějakého dialogu, uzavírání se do bublin na sociálních sítích. Co třeba pro vás konkrétně v té encyklice by mohly být nějaké takové ty, jak na začátku sliboval, body naděje, věc, kterou si z toho třeba byste někomu řekli, ať si zapamatuje, ať se tím zkusí nějak jako inspirovat ve svém konkrétním životě?
To pro mě osobně naprosto jednoznačně ten akcent bratrství všech. A jsme bratři, jsme sestry, jsme na jedné lodi, Bůh je před náma, nikdo ho nevlastní, nikdo ho nemá, nikdo na něj nemá patent. Ten rozměr je pro mě jako obrovský, jako inspirující. A že všichni stojíme před tím pánem a všichni k němu nějak směřujeme, každý z nás po nějakých kotrmelcích a po nějakých vysutých hrazdách a já nevím kudy všudy, ale jsme na nějaký cestě, je tam nějaký ten zaměření, nějaký ten vektor, že jo. On to má vlastně, František, všude, to má i Amoris Laetitia, tam že jo, dynamika, cesta, lidi jsou na cestě, musíme je doprovázet, že jo, a tak dále, nic není úplně jednoduchý podle různých škatulek. A, pardon, ale tohle je pro mě to zásadní poselství téhle encykliky. Fratelli tutti, všichni jsme bratři. A sestry, že jo, to není bráno jako genderově, jako nevyváženě. To je prostě pro mě tak silný akcent, který dokáže oslovit všechny lidi, nebo měl by oslovit všechny lidi. A myslím si, že je schopen oslovit všechny lidi. Já jsem třeba tu encykliku Laudato si dal své kamarádce, která je ateistkou a byla nadšená z ní. Pevně doufám, že až jí dám tuhle encykliku, tak bude to samý zase nadšená, protože já jsem taky nadšený. A to nadšení musíme dát ven, nejenom v tomhle barokním refektáři a skrze tyhle ty online produkty, ale v tom našem každodenním setkávání i přes ty MS Teams a Zoomy a tak dále, jde dát přesah toho, že všichni jsme bratři. No těch témat, mě to, já jsem to říkal už na začátku, těch témat je tolik, tak vždycky mám pocit, že pokud vyberu jedno, tak to bude jenom jedno z. A mně přijde opravdu to téma bratrství, co z Lukáš zmiňoval, taková ta hlavní charakteristika toho zacílení, toho vědomí, že jsme skutečně na jedné lodi a že možná často si potřebujeme připomínat, že nesmíme zůstat uzavření v těch svých vysokých zdech nebo třeba i nízkých zdech, že máme mít odvahu ty zdi překračovat nebo je dokonce i bořit. A to se mi u papeže Františka líbí, to v té první části zaznívá. V jedné části on tam zmiňuje, že je si vědom toho, že to setkání s cizím může někdy vyvolávat u těch druhých strach. A že to i svým způsobem chápe, ale že je strašně důležité umět ten strach překonávat a umět vycházet z toho svého malého světa a nejen umět z něho vycházet, ale zároveň být nelhostejný. Myslím, že to je důležité taky téma té encykliky. Nebýt lhostejný. Když se podíváme zpátky na to podobenství o milosrdném Samařanovi, tak ono se samozřejmě do těch motivů toho zákonníka nebo toho levity my nevidíme do hlavy, proč mu nepomohli tomu zraněnému na cestě. Mohlo to být ze strachu, mohlo to být z lhostejnosti. Zkrátka strach a lhostejnost jsou sice, nebo strach, ne lhostejnost, ale strach může být někdy pochopitelný, ale zároveň je to něco, co je třeba překonávat. Na čem je třeba pracovat, získávat odvahu, být nelhostejný, být citlivý, být si vědom utrpení toho druhého a vycházet k němu. Možná bych teda navázal, že on tam moc hezky říká, že možná i ten Samařan měl mnoho důvodů, proč se nezastavit a měl nějakou tu práci, která ho čekala, obchod. A to mi prostě přijde, že je podobenství každého z nás, že
naší církve, že my taky máme prostě pořád ty svoje věci a svoje plány a máme pocit, že teď musíme řešit tohle a že je to taková velká výzva prostě zaposlouchat se do toho člověka, ke kterému teďka zrovna prostě ho nějak vidíme. Otázka? To bude. Tak jednak tady jeden komentář. Žít bratrství a solidaritu v anonymním velkoměstě není vůbec jednoduché. Děkuji za diskuzi a doufám, že bude v našich farnostech hledat praktické možnosti. Každý příklad dobré praxe mi pozbuzuje. A pak je tady otázka vlastně ještě. Vždycky mi napadá k sociální otázce podobenství o boháči a Lazarovi. Prostě nemůžeme sníst pět nadívaných hus a druhý pak, aby neměl nic. A k tomu vlastně, jak je to s tím soukromým vlastnictvím, protože v článku 119 a dál, když někomu něco chybí, co nutně potřebuje k důstojnému životu, je to tím, že ho o to druhý připravuje. A s tím související taková ještě další otázka. Je tady taky podle papeže, jak je to s nedotknutelností soukromého vlastnictví. Tak jestli to je srozumitelné a chcete se toho někdo ujmout. Tak já pokusím se o výkop a díky moc za otázku, která je velmi komplexní samozřejmě a vyžadovala by další odpověď a asi se mi nepodaří vystihnout všechny aspekty a všechny souvislosti té otázky. Ono, to téma soukromého vlastnictví a toho pomáhat z přebytku nebo nenechávat si jednoduše ten přebytek pro sebe, ale skutečně být si vědom toho, že ten přebytek je dobré, ne-li dokonce eticky přikázané, dávat v určité míře tomu, kdo má nedostatek. To už je téma, které nacházíme u církevních otců, u Jana Zlatoustého, kterého taky papež František zmiňuje, a další. A to je téma, které už sociální učení církve od jeho prvopočátku hrálo důležitou roli a už Tomáš Akvínský ve 13. století mu věnoval pozornost právě nejen z pohledu té etiky cnosti, tak jako to dělají církevní otcové, ale i z toho pohledu uspořádání té společnosti. A myslím, že i tady zase tak, jako to často v životě je, že jde o jisté napětí. To znamená, soukromé vlastnictví má pozitivní aspekty. Je něco, co člověku pomáhá utvářet svůj život, realizovat svoji svobodu, pomáhá mu rozvíjet sám sebe, ale zároveň si musí být člověk vědom, že není na této zemi sám a že to soukromé vlastnictví není tím jediným a hlavním aspektem. A že jeho povinností je být si vědom své morální povinnosti vůči svému okolí a být tedy z toho přebytku nebo i ze svého soukromého vlastnění se podělit. A tohleto by se mělo a má promítnout také do toho sociálního uspořádání. Tedy, že to není jenom otázka toho jednotlivce, i když toho samozřejmě také, ale něco, co se má promítnout i do toho, jakým způsobem je společnost utvářena. A to dokonce nejen v tom lokálním pohledu, ale, jak říká papež František, i v tom pohledu globálním. Ale v tom samozřejmě řadu z toho jsem, nebo spoustu věcí jsem nedořekl a snad by to mohlo být pozvání k tomu, tu encykliku si vzít do rukou a podívat se na toto téma tak, jak to papež František tam rozebírá a rozvíjí. Já bych tomu jenom doplnil, já jsem pro katolický týdeník napsal takovou nějakou stať jako k té encyklice, když vyšla a jsem ji jenom prolít na internetu. Vůbec jsem neměl čas jako se jí zaobírat nějak hlouběji. Každopádně tohohle tématu jsem si vůbec nevšiml. A dopsal jsem, odeslal jsem do redakce a
koukám na, nevím, na Seznam.cz nebo na, prostě na Hospodářské noviny, nějaký server, a tam papež prostě brojí proti soukromému vlastnictví nebo něco takového. A tak jsem si říkal, já jsem něco přehlíd, protože já jsem v tom svým vlastně s takovým zpravodajský eseji o encyklice tohle téma vůbec nespecifikoval. Tak jsem se do té encykliky kouknul a zjistil jsem, že to je úplně přesná citace z Laudato Si, z nějakého 247. článku. Vlastně nepřináší nic nového, jiný kontext toho odstavce samozřejmě, ale vlastně ta pravda je to, co jsi říkal ty. Že? Ale to opravdu, jak jsi říkal, Lukáši, to není něco nového, s tím je papež Franišek přináší jako novum. Já jsem se schválně teďka, ještě předtím, než jsem šel sem, podíval do katechismu katolické církve. A Tam to je. Prostě, někdy se nám v tom diskurzu ty věci posunou někam jinam, že si myslíme, oj, to je něco, papež brojí proti soukromému vlastnictví, také se to říct nedá. Že by to bylo něco novátorského, nějaká revoluce, ani to se říct nedá. Když se člověk podívá do katechismu katolické církve, do kompendia sociální nauky církve, tak tyhle ty body tam nacházíme. Jo, tady přímo cituje, já sám pak připomínám, že křesťanská tradice nikdy neuznávala právo na soukromé vlastnictví za absolutní či nedotknutelné a zdůrazňovala sociální funkci jakékoliv formy soukromého vlastnictví, tak tam cituje Centesimus Annus Jana Pavla II. Co si myslím, že tady trošku možná je nový akcent, že to vztahuje nejenom na uspořádání v rámci nějaké konkrétní společnosti, ale i mezinárodní vztahy, zmiňuje dluhové pasti, do kterých se dostali potom některé státy. Jo, že i tohle z toho, co bylo v sociální nauce církve, skutečně odjakživa, ten pohled rozšiřuje i na ty vztahy jako v globální ekonomice, ale je to vlastně aplikace něčeho, co v té nauce církve jako bylo vždycky nějakým způsobem akcentováno. Tak, já asi vám moc, už se čas nachýlil, moc vám děkuji za účast a za diskuzi. A rád bych ještě pozval na příští, opět stejnou formou, jaksi živě streamovanou debatu na téma Patřit k církvi nad jedním z nedávných čísel Revue Salve s Denisou Červenkovou a Martinem Staňkem. A bude to příští čtvrtek, to znamená 21. ledna. Takže všem děkuji a přeji pěkný zbytek večera. Díky. Na shledanou.